Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videjka ze hry Star Stable Online a dneska to bude videjko pokračování z minulé série, takže dnešní díl bude, jak si kupuju Fluffy Frosta, je to ten ňuňásek, no a v příštím díle uvidíte Sylvana Unicorna, tak se můžete těšit, no a my jdem na to, ať vás nezdržuju. Takže tohle je krok a tohle je klus. Máte tam i začátek naklusání a tady už cváláme. Vždycky tak hezky vyhodí, když cválá. No a tady je trysk se zastavením, docela prudkým a tady je další zastavení, aby se to viděli ještě líp. A potom i vzpínání, nebo vzepnutí a je moc hezké, mně se líbí. A tady je couvání, no a tohle je malý skok z naklusání, bude tam i skok z trysku, abyste viděli obě dvě varianty, jak co vypadá. No, takže tady už je skok z trysku, je samozřejmě mnohem větší než skok z klusu. A dále jsem vám tam ukázala i brzdění, i když už jste to asi viděli, a taky normální podobu, vypadá moc hezky. No, takže v příštím díle uvidíte Sylvana Unicorna, tak se těšte. A ahoj!